Takže čau, chtěl bych vás přivítat u nového videa. Dneska tady máme konečně po zase nějakým tom měsíci nový video. Dneska to bude teda video CA FC Mobile. Vím, že už dávno vyšla, ale já to točím až teď, takže to nevadí prostě. Já si myslím, že můžeme jít na to. Pokud se vám tohle video bude líbit, nezapomeňte nahodit like, dejte odběr, protože všechno tady ta podpora, všechno tohle mi hrozně pomáhá a baví mě dál natáčet. Já si myslím, že to nebudeme nějak vůbec zdržovat a jdeme na to. Takže máme tady kick-off, jo. Jdeme na tutoriál, se nám to tady načítá. Jo, jsem hrozně rád, že konečně po dlouhé době točím zase video. Celou dobu tady ty videa byly jako třeba nožičky s tenisákem, kroky. Prostě to nemělo vůbec jako s fotbalem nic společného, i když se jmenuje jako Fotbal i domčis. Ale teď konečně tady máme herní video a ještě k tomu fotbalový. Není to paráda. Takže jdeme se naučit střílet, tady to už je klasika. Já už jsem hrál, ještě když byla FIFA Mobile, tak už jsem to dávno hrál. Takže tady to bude pro mě úplná pohodička, jo. Chtěl bych natáčet třeba 1-2 videa za týden. Uvidím, jak to budu stíhat. Teď už chci fakt začít pravidelně natáčet videa. Takže máme tady další část tutoriálu. Já doufám, že se vám tady ty videa budou líbit. Že jako to nějak ty videa budou vypadat aspoň. Hrozně jsem se na to těšil, kámo, až to natočím. V EAFC 24. Já mám furt za to říkat FIFA. Já mám furt takový nutkání tomu říkat FIFA. Ale prostě vím, že to je EAFC. Okay, tady jsem 10 000 coinů, nějakýho Marina, CMko a asi 7 nějakých bronzáků. Teď se ho jdeme dát asi do svého týmu. Tady se ho dáme tahle do týmu. A jdeme dodělat tady ten tutoriál. OK. A dosáhli jsme 3. levelu. Takže parádička. Dostaneme tady zase nějaký odměny, zase 200 gemů. Ale jak jsem říkal, fakt chtěl bych teď natáčet videa třeba aspoň 2 za týden, kámo. Ať jako to není, že natočím jako 10 videí za rok. Ty. Videa za 14 dní jsem natočil, potom zase měsíc nic, kámo. To je prostě takový blbý. Ok, máme tady ke konci tutoriálu jsme dostali nějaký balíček 10 000 coinů zase a nějaký další hráči. Jo, to je hustý, to jsem ještě neviděl, kámo. Jak to je ten hráč tady takhle ukázaný, to jako fakt udělali dobře. Jsem ještě neviděl. Ok, tady asi si toho hráče vytrénujeme, to už známe taky z minulé Fify. Teď nám to tady ukazuje, aby jsme si šli zahrát svůj první zápas proti Realu Madrid. OK, takže už nám tady začíná zápas, jo. Máme naše sestavy a Real Madrid sestavy. To bude docela hustý. Takže už tady Haaland vykopává, jo. Když tak omluvte, kdyby to nebylo nějak profesionálně sestříhané, nebo kdyby to nebylo ještě tak profesionální. Ale kámo, teď budu poprvé jako po dlouhé době stříhat nějakou hru a ty kráso, Volker dává břevno a ne. Haaland, kámo. Haaland byl v offsideu. To je škoda. On dá břevno, to je vocas. Kámo, hrozně jsem se těšil, až zase budu po dlouhé době komentovat zápasy, protože já už jsem jednou takhle hrál a stříhal Fifu, ale ještě to byla asi 21 FIFA. A kámo, teď budu jako stříhat zase po dlouhé době nějakou mobilní hru. No, mega jsem se na to hrozně těšil, jako. A teď už to chci fakt začínat, jako natáčet pravidelně. A já to s tady tím kanálem jako myslím fakt vážně, takže jako bych chtěl fakt natáčet hodně. Alvarez do šance se ustává. Alvarez. Náš první gol. Co jsme dali? Tyjo, tady hezky Haaland, tyjo, patička hezky na Alvareze a Alvarez si tady dal krásný gol. Takže máme to 2-0, Bellingham, Ruben Dias, tady
atakuje. Aké, to hezky mu to dal. Bernardo Silva na Haalanda zkusí, hezky, ale bohužel tady dělá chybu. Alba. Centr. A ty kráso! Mohla to být hlavička, ale bohužel. Haaland byl moc krátký. Ruben Dias dává hlavu, ale tady mimo. Aha, tak to nakonec nedal Ruben Dias, ale to někdo z Real Madrid tečovala. Hlavička přímá na Kepu. Tady ten výkop Kepy už bude jedno z posledních, co v tady tom zápase bude. A je tady konec zápasu, takže jsme vyhráli 2-0. Tady už to Manchester City pěkně slaví. Ty krásu, takováhle trofej pěkná. Ty brďo. A Haaland zvedá trofej. Haaland zvedá trofej nad hlavu. A Manchester City to oslavuje. Paráda, vyhráli jsme 2-0. A máme tu další balíček. Tak uvidíme, co v tom bude. Tyjo, nějaký unlocknul se nám shop. Nějaký questy. A ty krásu, docela pěkný logo. Krás, to jsou docela pěkné odměny, jako. 30 000 coinů, 100 XPček, nějaký Azarkan a tady další bronzáci. A rovnou u toho jsme dosáhli 4. levelu. Balíček za level. A co čeká? To jsme snad nikdo nečekal, že tam budou gemy. OK, takže teď si tady vybíráme svůj tým. A pozor, už se nás to tady zeptalo na jméno, tak si tam dáme fotbalový. Joncis, snad nám to vezme, prosím. Jo, vzalo nám to. A co si vyberem? Já si myslím, já mám docela rád Haalanda, jako. Takže bychom si mohli vybrat Manchester City. A přemýšlím i mezi tím Liverpoolem, jako. Buď to Liverpool nebo Manchester City. Ale vidím to... Pozor, my si tady můžeme vybrat i La Ligu. Ty krás, tak to jsem jako docela nerozhodné, jako tady. Že bychom si tady vybrali MLS, Messiho, tady máme Saudskou Arábii, Al Nassr s Ronaldem, tyjo. Ty kráso, i Česká liga, pozor! Tak my tady máme i Českou ligu. Ty kráso. Schválně mi napište do komentářů, koho máte radši. Je to Spartu, Slavii, anebo Plzeň. To by mě docela zajímalo. Ale jako rád bych si to vzal, ale chceme samozřejmě něco lepšího. Takže to vidím na ten Manchester City asi. Beru Manchester City. OK, žene nás to tady do questů. Asi si doděláme tento quest. 200 gemů jsme dostali zdarma. To se jaký vyplatí. A pozor, ještě jsme dostali 1250 gemů za to, že jsme se připojili do téhle Fify. Druhý den dostaneme nějakýho hráče 81čkovýho. Třetí den 20 000 coinů. Čtvrtý den zase 1250 coinů. Pátý den 80 000 coinů. A šestý den 2500 coinů. A to nejlepší, 7. den dostaneme 86kovýho Ronaldinha. Tak to je hustý. My si jdeme vybrat 1250 gemů. Je to u nás. A tyjo, gemy máme docela nařáchlý. 2050 gemů, ty brďo. No nic, tady nás to žene do tlačítka play a vidíme, že tady máme i Ligu mistrů. Ale tu teď nebudu začínat. Okay, ještě tady máme nějaký dárek. Pozor, co to bude? 6500 gemů a 100 000 coinů. Ty kráso. 6500 coinů. Teda gemů a 100 000 coinů, kámo. Tak to je pěkný dárek od EFC. Nám to ještě se nás to ptá, jestli chceme, by nám to dávalo oznámení, to samozřejmě povolím. Jako máme to docela nařáchlý, 8500 coinů. Teda gem, proč furt tomu říkám
Máme 8,5 tisíc gemů. Já si myslím, že ze začátku to je mega dobrý. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud byste chtěli další videa, tak určitě nezapomeňte nahodit like a odběr, protože když mi dáte odběr a like, tak kámo, mě to hrozně namotivuje a budu mít jako fakt chuť točit dál a dál. Fakt jako dejte prosím ten odběr a like. Já doufám, že se vám tady to video líbilo a u dalšího videa CAFC Mobile zatím čau.